Je tady úterý s datem 12.3. a i dneska vám servírujeme Očko News. Kesha míří do Prahy, Justin zrušil koncert, Adele zaspívá v Bílém domě. Rozjetá Kesha zavítá v rámci svého evropského turné 18. července do Prahy. Nutno podotknout, že Kesha má za krátkou dobu své kariéry na kontě už přes 50 nominací na prestižní hudební ceny a 14 jich už proměnila. Tvrdě na sobě pracuje, skládá vlastní hudbu a má na svědomí i několik hitů pro své kolegyně, třeba pro Britney Spears. To Justin Bieber naopak koncerty ruší, tedy zatím alespoň ten dnešní, který měl odehrát v portugalské metropoli Lisabonu. Oficiální vyjádření zní, že koncert je zrušen kvůli nenadálým okolnostem. Všude se ale mluví o zoufale malém prodeji vstupenek. Chudák Justin, tahle šňůra se mu opravdu nedaří. Rihanna vyrazila na slibované světové turné Diamonds a prvním koncertem ohromila fanoušky z New Yorku. Už teď se ale těší na dovolenou a ta nebude jen chvilkovým relaxem. Rihanna chce odpočívat celý rok. Prý nebude nahrávat ani koncertovat, ani nikde vystupovat. A to už od července, kdy její turné končí. Zpěvačka Beyoncé bude mít roli královny v novém animáku Epic, který se do kin, alespoň těch amerických, chystá už v květnu tohoto roku. Jak sama řekla, vždycky si přála figurovat v animovaném snímku a role královny je pro ní takový malý, splněný sen. Zpěvačka Adele zaspívá na party Michelle Obamové k jejím padesátinám. Akce se uskuteční 17. ledna 2014 v Bílém domě ve Washingtonu. Americká první dáma se netají tím, že Adele zbožňuje. Adele s pokorou nabídku přijala a dokonce se vzdala svého obvyklého honoráře. A ani dneska nezapomeňte na Rudu z Ostravy a jeho celebrity. Nejnovější celebrity startují už v 21.45 na Očku. Zdur děcka, zdravím vás Ruda, akorát dneska večer to bude normálně na tým Očku 21.45 Maras. Po vás čeká normálně Bendík, jo? Pak ještě máme natočeného Samera Isu, který si koupil novou kšiltovku za 150 tisíc a narval si normálně do ní hřebíky z železavství za 18,90. A já ti říkám, čum na to, dneska 21.45, celebrity s Rudou na Očku. Fajné, není? No?